nacházíme se na střelnici Žďár v Doupovských horách. Teď provádíme bojové střelby ČET, kdy prověřujeme schopnost velitelů ČET velet ČETě, zároveň prověřujeme schopnost velitelů družstev velet jednotlivým družstvům. Úkolem velitele ČETy je zničit nepřítele slabého v prostoru žďárské křižovatky, následně postupovat po stanovené ose na složiště, kde zničí obranné postavení jednoho mechanizovaného družstva. Pravděpodobně nejsložitější úkol pro velitele ČETy a pro ty jednotlivé velitele je koordinovat a mít přehled o svých jednotkách, o svých zejména v obtížném terénu, kdy bojujeme v lese, kdy tam ten pěší prvek je pokryt vozidly, ale sám postupuje za svým prostorem, což je náročné na tu koordinaci mezi těmi družstvy.